Ahoj kamarádi, já jsem Snake a vítám vás u posledního dílu Let's Play na hru Metal Gear Solid 1. Tak přátelé, je to tady. Je mi jedno, jak bude dnešní epizoda dlouhá, ale dneska to prostě dohrajeme. Jdeme deaktivovat Metal Geara. Tím rozběhneme události, které už nelze zastavit, přátelé. Takže dneska je to závěrečná epizoda Metal Gear Solid 1. Máme už poslední PAL klíč, to znamená ten červený. Jo. Dejme ho tam mrskáles do toho noťasu. Ať můžeme to. Můžeme jít na to. Pej, tak už dohraj. Se zvedaj na dvojku, viď? Ne, to je jasný. Já mám potřebu nejvíc Stingrů. Kolik máme vůbec Stingrů, ty vole? Máme nejvíc, no. Mě zduklepe krabička, prý. Jaká krabička? Myslíš kardiostimulátor? Jo, tak to se na to pak podívám, hej, pošle mi to a pošle mi to na Discord. No a po dohrání tady té hry bychom měli dostat tu stealth kamufláž. Boreček tamhle. Tam až zajde. Tím nemyslím, až zajde, jakože půjde, ale prostě až zajde. Vy samozřejmě jdete s tou. Tak. Pintafně. Thank you, Snake. Now the detonation code is completed. Nothing can stop Metal Gear. Ale já to tady zase jenom tak rychle přetlumočím, co se tady odehrává momentálně. Miller nám zavolal a poděkoval nám za to, co jsme právě udělali a že Snake posloužil svému účelu. Snake je samozřejmě jako udivený, co se vlastně děje a on mu začne prozrazovat vlastně celý ten plán. A že prostě Snake byl v plánu, prostě oni ho využili k tomu, aby udělal to, co od něj chtěli. To znamená, oni jak se jmenoval, tyhle, od DARPy, od toho šéfa DARPy, chtěli kód, ten druhý kód od toho Metal Geara. Jenže ho z něj nezískali, on totiž Psychomantis ho během toho mučení zabil. A oni věděli, že to je v prdeli, tak si mysleli, že ten další kód může vědět Snake, takže to s nějakým způsobem z něj dostanou, tak přinutili Octobuse, který se převlíkl za DARPu, aby z něj ten klíč dostal. Samozřejmě Snake ho nevěděl a teď se možná mýlím, on ho možná věděl, ale ten DARPa se nedostal k tomu, aby ho z něj získal, protože Ocelot, ne Mantis. Jo, Ocelot ho umučil k smrti. Aha. Já myslím, že Mantis prostě se snažil psychicky z ní dostat ten klíč, až ho tím jakoby zabil. Hele, máš pravdu, teď jsem to tady dohledal.
A Ocelot ho nešťastnou náhodou při mučení zabil. Ano, dobrý, dobrý, beru zpět. Takže Ocelot ho zabil při tom mučení. A Octobus teda vlastně se nedostal až k tomu, aby dokázal ze Snakea dostat ten kód, protože během toho působením viru Fox Die zemřel. Takže pak napadlo, že záměrně nechají Snakea získat tenhle ten PAL klíč a tajemství toho klíče. Nebo získat ten klíč, ono věděli, že ho získá, ale záměrně ho nechali, aby zjistil tajemství toho klíče. A nabulíkovali mu, že ten Metal Gear už je aktivovaný. Takže on celou dobu žil v domění, že teďka těma klíčema ho deaktivuje. A opak byl pravdou, oni mu lhali, takže on vlastně ho za ně aktivoval teďka toho Metal Geara. Ne deaktivoval, ale aktivoval. Do toho tam skočí koronel a řekne jim, že vlastně ho nemá už poslouchat. Jo, že Miller ve skutečnosti už leží 3 dny mrtvej v jeho bytě. Takže Miller není, takže tady tohleto evidentně Miller nebyl. A do toho se vlastně Mailing vloží do toho hovoru a řekne, že signál, který vlastně vysílá Miller, je tady od Shadow Moses, takže vysílá z tohohle území. No a samozřejmě Miller se začne smát a odmaskuje se a zjistí se, že to celou dobu nebyl Miller, ale byl to Liquid Snake. Takže já to teďka odklikám a jdeme pokračovat dál. A začne se tam strašně smát. Teďka tam uvidíte tu animaci vlastně, jak se odmaskuje. Pokud nevíte, kde je Miller, tak s Millerem se setkáme. Jo, teď se odmaskovává, vidíte? A je to Liquid. Pokud nevíte, kdo je Miller, tak s Millerem se setkáte v Metal Gear Solid Peace Walker a ještě v tom Metal Gear Solid 5. Jo. Tak my se teďka musíme vzít hlavně masku a zavolat Otakonovi. Jak tady zdechnem. Máme tady vydržet, a že on se nabourá do bezpečnostního systému, aby nám mohl odemknout. Tak dělej! A je to tady, jdeme na to. Teď se rozběhnou ty události, které už nejde zastavit. Liquid! Snake! Did you like my sunglasses? You'd point a weapon at your own brother? Why did you disguise yourself as Master? So I could manipulate you more easily. And you performed quite well, I must say. Although the boys at the Pentagon are probably saying the same thing. What the hell are you talking about? Following orders blindly with no questions asked, you've lost your warrior's pride and become nothing more than a pawn, Snake. What? Stopping the nuclear launch, rescuing the hostages, it was all just a diversion. A diversion? The Pentagon only needed for you to come into contact with us. That's what killed the Arms Tech President and Decoy Octopus. You don't mean... That's right. You were sent here to kill us so they could retrieve Metal Gear undamaged, along with the bodies of the Genome soldiers. From the beginning, the Pentagon was just using you as a vector to spread Fox Die. Fox Die? It can't be. Are you telling me Naomi was working with the Pentagon? They thought she was, but it seems that Dr. Naomi Hunter couldn't be controlled so easily.
What? We've got a spy working in the Pentagon. He reported that Dr. Hunter altered Fox Dye's program just before the operation, but no one knows how or why. I wonder. Maybe they arrested her so they could find out the answer to that. No doubt. But I had no idea she was motivated by such petty revenge. We still don't know what changes she made to Fox Dye's program. Oh well, it doesn't matter. I've already added the Fox Dye vaccine to my list of White House demands. There's a vaccine? There must be, but that woman is the only one who really knows. Anyway, it might prove to be unnecessary. Why's that? You were successful in coming into contact with all of us, so we must have all been exposed to the virus. It's true that the Armstead President and Decoy Octopus were killed by Fox Dye, but Ocelot, myself, and you, the carrier, were apparently unaffected. A bug in the virus's programming? Could be. In any case, if it doesn't kill you, then I'm not worried either. After all, our genetic code is identical. So it's true. You and I are... Yes, twins. But we're not ordinary twins. We're twins linked by cursed genes. Les enfants terribles! You're fine. You got all the old man's dominant genes. I got the flawed recessive genes. Everything was done so that you would be the greatest of his children. The only reason I exist is so they could create you. I was the favorite, huh? That's right. I'm just the leftovers of what they used to make you. Can you understand what it's like to know that you're garbage since the day you were born? But I'm the one Father chose. So that's why you're so obsessed with Big Boss. Some warped kind of love. Love? It's hate! He always told me I was inferior, and now I'll have my revenge! You should understand me, brother. You killed our father with your own hands! You stole my chance for revenge! Now I'll finish the work that Father began. I will surpass him! I will destroy him! You're just like Naomi. Well, I'm not like you! Unlike you, I'm proud of the destiny that is encoded into my very genes! Yeah! Snake! Your blood will be the first to be spilled by this glorious new weapon! Consider it an honor, a gift from your brother! Now I'll show you the power of the weapon that will lead us in the 21st century! It's moving. Stop it. Já jsem teďka pauznul, abych si s vámi mohl chvíli promluvit. Tohle, co teďka vidíte na svých obrazovkách, tak to je ten důvod, proč se ta hra jmenuje Metal Gear. Jo, tohle vysvětlí úplně všechno. Nicméně si rychle řekneme, co proběhlo v tomto rozhovoru. Liquid Snake Snakeovi řekl, že jsou dvojčata, ale nejsou úplně dokonalý dvojčata. Snake má prej dominantní geny Big Bosse a Liquid má ty recesivní geny. Víc se k tomu nevyjadřoval, nicméně prozradil, že Naomi celou dobu spolupracovala s Pentagonem, jo,
A všechno to bylo naplánované vlastně společně s tím Pentagonem. To znamená hrozba jaderných hlavic, únos, teda záchrana rukojmí. Jo, a všechno tady vlastně kolem toho byla všechno lež, jenom aby dostali Snakea vlastně do Shadow Moses. A celý to tam mohl zamořit tím Fox Dyem. A vlastně díky tomu by mohl Pentagon získat Metal Geara neporušenýho. Takže ho docela takhle jako hustě to no, využili. Nicméně tady máme teďka Liquida právě tady v té mašince a my se to s ním teďka musíme rozdat. Bude to docela prdelší, protože už svýho času si tyhle to nebyl vůbec lehký boss fight. A teď si vemte, jak jsme dneska rozmazlený tím novým ovládáním, takže ty vole, už nevěřím tomu, že ho dám na poprvý, tebe, bude to fakt říct jak svině. Tak. Vemu si Stinger. Vemu si Vestu. Musím si hlídat HPčka. On není ještě aktivovaný. Okej. Okay. Už nás viděl. My se musíme snažit, aby nás jakoby dostal z dosahu svého pohledu. Jo, takže mu teďka budu utíkat hodně za prdel. Což není zrovna jednoduchý. Ty vole. Jo, teď nás nevidí, už nás nevidí. Prdele. Teď na mě šlápne. Jinak šlápnutí je na instakill, jo? To je fakt nechutnej a dlouhý boss fight. Tyba, netrefil jsem ho. Kurva. Dobrý. První zásah máme. Nesmíme být zbrklý. Klidu. Bomba. Kurva. Tady na to šlápnutí se musí dávat fakt bacha. Ne, ten se utočí asi. Udělá ty kroky strašně velký, ty vole. Teďka fakt budu chvíli ignorovat chat, protože ty vole, tady ten boss fight je o pozornosti. Zastavil se na chvíli.
Kámo, ten Liquid musí být tak nasranej v tom vevnitř, když mě nemůže jako to najít svýho nohama. Jo, takhle divně, vidíš, snoře. Ty to bouchne, kámo. Už šlápu na ten barel. Okay. Uprdele. No takže budí po... Aaaa! Kámo. Jenom ta vlna naštěstí. Ten šlápanec je prostě konečná. Pěta hudba do toho. To nesmí, ne? Hej, to bys asi pustil úplně v práci, když přijde šéf, ne, tak úplně... Jaj. Dobře. Kamo noha. Ne. Dobrý, fuj. Ty on dupl dvakrát, ty vole. Nechceš. Hej, už jenom jedna rána, jde. Tyba, tady z toho úhlu to nejde. Ty pišťole. Stávej ty krtény, starý vole.
You are indeed worthy of the code name Fox, but now you're finished! No! Fire the Stinger! Fox, can you really shoot? You'll kill him too! Now, in front of you, it's no good. I can't do it. After Zanzibar, I was taken from the battle. Neither truly alive, nor it's no good. I can't do it. An undying shadow in a world of light. But soon, it will finally end. Man. He prayed for death, and it found him. You see, you can't protect anyone, not even yourself. Die! Tak zase jo, jenom rychle stručně. Viděli jste sami, objevil se Gray Fox, který vlastně se snažil Snakeovi pomoci. A zároveň mu řekl takový krátký příběh o tom, že vlastně Naomi pomáhal kvůli tomu, že vlastně on zabil její rodiče a jí zabít nedokázal, když se jí pohledil do očí. Takže ji od malička vychovával a od malička jí koukal do očí a vlastně furt jí to připomínalo nějakým způsobem to utrpení, a tu smrt v těch očích, co měli ty její rodiče, když umírali. A nějakým způsobem si myslel, že tady tím si to jakoby vykoupí. Nicméně on řekl Snakeovi, že pokud zemře, tak by byl strašně rád, kdyby tuhle tu smutnou pravdu Naomi sdělil. No a pak se samozřejmě obětoval při zničení toho jeho vlastně senzoru. Takže ten už vlastně Gray Fox už nemá, teda Gray Fox, Metal Gear, ten Rex, už nemá ten senzor a musel vlastně otevřít kokpit Liquid Snake a teďka vlastně je vidět. Jinak tady mi Josef napsal s Petrem připomínku, že kdybych použil ten Shift Grenade, takže vlastně tím bych mu zneškodnil to vidění, což ty vole kámo, mě vůbec nenapadlo. Takže do budoucna díky mu za radu, já to vždycky dělal takhle. Takže jakože, what? Nevím, možná i teďka budou fungovat třeba flash granáty, když on jakoby kouká ven. No, ale zkusíme to, jdeme na něj. Tak. Já se musím přiblížit k němu. Já jsem radši ve stůl. A zkusím teda použít ty flash granáty. To něčemu bude. Jo, kámo, hej, fakt, že jo? Tak to je hustý. Tak já se teďka nepamatuju, ty vole, jestli šlo ten grenade ho trefit i ze spoda. Jo. Šlo, paráda. Třeba by se na chvíli zastavil ten kár. Už se mu moc nechce, evidentně. Je to dobrý, ty vole. Ono to fakt normálně oslepí.
Ty vole, přesně tady dupat, vole, jak dement. Jeho dupnutí je dost nebezpečný, ty vole. Hej kámo, tak tohle byl hack jak kráva. Adame, ahoj, vítám tě. Jinak Josefe, Petře, tak tě vítáme. Tak tohle byl hack jak svině, já jsem hodil flash a hned po tom flashi jsem vystřelil, jeho jsem vlastně zasáhl a hned dostal tu oslepující ránu. Takže what? To zkusím dělat zase. Ne, Nikitu ne. Jo, dobrý, já jsem se... Kde? Já se tady vzal se ten... ...ten grenade. Dobrý. Je, takhle to funguje, kámo. No. Já to zaměření vždycky, tyhle. Tak to je easy, kámo. I see you. Jsem hovno, ne? Jsem měl otočit si, vole. Neví, kámo, vůbec. Poslední rána, kámo. Snake. I'll crush you into dust. A snake? Liquid. You're still alive. I won't die. As long as you still live. Too bad.
It looks like your revolution was a failure. Just because you've destroyed Metal Gear doesn't mean I am done fighting. Fighting? What are you really after? A world where warriors like us are honored as we once were. As we should be. That was Big Boss's fantasy. It was his dying wish! When he was young, during the Cold War, the world needed men like us. We were valued then. We were desired. But things, are different now. With all the liars and hypocrites running the world, war isn't what it used to be. We're losing our place in a world that no longer needs us. A world that now spurns our very existence. You should know that as well as I do. After I launch this weapon and get our $1 billion, we'll be able to bring chaos and honor back to this world gone soft. Conflict will breed conflict. New hatreds will arise. Then we'll steadily expand our sphere of influence. But as long as there are people, there will always be war. But the problem is balance. Father knew what type of a balance was best. Is that the only reason? Isn't it reason enough for warriors such as us? I don't want that kind of world. Ha! You lie! So why are you here then? Why do you continue to follow your orders while your superiors betray you? Why did you come here? Well, I'll tell you then. You enjoy all the killing. That's why. What? Are you denying it? Haven't you already killed most of my comrades? That was... I watched your face when you did it. It was filled with the joy of battle. You're wrong. There's a killer inside you. You don't have to deny it. We were created to be that way. Created? Les enfants terribles. The terrible children. That's what the project was called. It started in the 1970s. Their plan was to artificially create the most powerful soldier possible. The person that they chose as the model was the man known then as the greatest living soldier in the world. Big Boss. But Father was wounded in combat and already in a coma when they brought him in. So they created us from his cells. With a combination of 20th century analog cloning and the super baby method. Super baby method. They fertilized an egg with one of Father's cells, and then let it divide into 8 clone babies. Then they transferred the clones to someone's uterus and later intentionally aborted 6 of the fetuses to encourage strong fetal growth. You and I were originally octuplets. Octuplets? Yes. The other 6 of our brothers were sacrificed to make us. We were accomplices in murder before the day we were even born. So it was you and I, 2 fertilized eggs with exactly the same DNA. But they weren't finished yet. They used me as a guinea pig. To create a phenotype in which all of the dominant genes were expressed. To create you. I got all of the recessive genes. You took everything from me before I was even born. But you and I aren't his only children. What? The genome soldiers. They too are his progeny, carrying on his genetic legacy. But they're different. They're digital. With the completion of the Human Genome Project, the mysteries of humanity were laid bare. Thanks to Father's DNA, they were able to identify more than 60 soldier genes responsible for everything from strategic thinking to the proverbial killer instinct. Those soldier genes were transplanted into the members of the next generation special forces. That's how they became the Genome Soldiers. That's right. The Genome Soldiers that you've been killing are our brothers with the same genes as ours. The Genome Soldiers?
That's right. They are our brothers, created artificially through the alignment of nucleotides to mimic our father's genes. They too are the product of numerous sacrifices. Sacrifices? Human experiments! ...1991, the Gulf War. The military secretly injected soldiers with the soldier genes. The Gulf War syndrome that hundreds of thousands of returning soldiers complained about was a side effect of it. Ha! Everyone knows that the Gulf War syndrome was caused by exposure to depleted uranium used in the anti-tank rounds. And that was just a cover story issued by the Pentagon. First, they tried to say it was post-traumatic stress disorder, then chemical or biological weapons. The poison gas detection units and the anti-sarin injections, they were all just a cover-up of the secret genetic experiments. So then, the so-called Gulf War babies that have been reported by Gulf War veterans are... Yes. They too are our brothers and sisters. So the genome soldiers mean that the experiments were a success? Success? Don't be a fool! They're a complete failure! We are on the verge of extinction! What? Have you ever heard of the asymmetry theory? Nature tends to favor asymmetry. Those species which have gone extinct all show signs of symmetry. The genome soldiers suffer from the same problem. Signs of symmetry. So do I. As do you. That's right. We are all on the verge of death at the genetic level. We don't know when or what type of disease will occur. That's why we need the old man's genetic information. You want Big Boss's DNA so you can save your family? It's very touching. In nature, family members don't mate with each other, and yet they help each other to survive. Do you know why? It increases the chance that their genes will be passed on to a new generation. Altruism among blood relatives is a response to natural selection. It's called the selfish gene theory. You're telling me that your genes are ordering you to save the genome soldiers? You can't fight your genes. It's fate. All living things are born for the sole purpose of passing on their parents' genes. That's why I'll follow what my genes tell me. And then I'm going to go beyond. In order to break the curse of my heritage. And to do that, first, I will kill you. Look behind you! Meryl! Is she alive? I'm not sure. She was alive a few hours ago. Poor girl kept calling your name. Meryl. Stupid woman. Falling in love with a man who doesn't even have a name. I have a name. No! We have no past, no future, and even if we did, it wouldn't be truly ours. You and I are just copies of our father, Big Boss. Let Meryl go. As soon as we've finished our business, we're almost out of time. You're talking about Fox Dye? No. It seems now that the Pentagon knows that Metal Gear is destroyed, they've arrived at a decision. They won't even need a BDA. If you want the details, why don't you ask your precious Colonel Campbell? Colonel, can you hear me? Yeah. Takhle, zase jo. Velmi stručně. Po tomhletom boji s Metal Gearem samozřejmě se Snake probudil bez své výbavy. Nad ním tam stál Liquid Snake a všechno mu to se snažil vysvětlit. Vysvětlil mu například to, že je vlastně jeho bratr, jeho dvojče, oni jsou vlastně dvojčata, s tím, že vlastně oni ho klonovali s jedním z nejlepších vojáků 20. let a tím byl právě Big Boss, takže oni jsou jeho jakoby kloni, jeho potomci. A že původně byli z Osmerčat,
Akorát, že šest těch dětí, těch embryí, vlastně obětovali pro vytvoření dvou supervojáků. Přičemž ke konci toho vývoje vlastně všechny dobrý geny likvidovali Snakeovi. Jo, aby jakoby z něj vytvořili lepší kopii toho Big Bosse. Teď jsem zapomněl, jak byl ten název tohohle z toho projektu, ale byl to ten francouzský název, který tam ten Liquid řekl. I kdyby jsem si vzpomněl, jak se to říká, přátelé, tak ho nechtějte, abych ho vyslovil. Jo, ale mluvil tam o něm ten Liquid. A v tuhle chvíli nám volá do toho vlastně náš boss, náš šefík, který vlastně nám vysvětluje, že bychom se tam osad měli co nejrychleji zdekovat, protože šéf vlastně bezpečnosti, jo, přesně, teď Josef to píše, jasný. Šéf bezpečnosti říkal, že tam chce vypálit jaderní hlavice s tím, že to tam vybombarduje celý Shadow Moses, plus vlastně díky tomu spálí i ten virus Foxdie a zamaskuje tuhle událost, která se tam stala. A už mají i proto nějakou báchorku, že vlastně teroristi se domohli tady jejich hrozby. Jo, takže tohle je vlastně rozhovor, co teďka tady vidíme. Tak já to teda odklikám. Jinak ty ostatní věci, co tam byly, on to jakoby rozebírá hrozně do hloubky, ale ten kořen toho, co tam říkal, jsem vám řekl. Ten rozhovor je hrozně dlouhý na to odklikání. There's no way out for us. Let's finish this before the airstrike. You stole everything from me. Only your death can satisfy me. Only your death can return to me what is rightly mine. She'll make a beautiful sacrifice for our final battle. Do you see this? It will be the time limit for our final battle. This nuclear module is set to detonate at the precise moment of her death. If you win, you might still be able to save her. You could enjoy one brief moment of love before the end. If you cross this line, you fall. At this height, it will kill even you. Have at you, Snake. Kámo, pořád se mi čumíte půl minuty. Tak já se omlouvám, že zase pauzu, ale tady ta část je asi nejtěžší z celé hry. Jo, i když se tak netváří, ale je, jestli ji umíte hrát líp než já, tak mi napište jak, protože tady já se nejvíc trápím, tady a potom ten útěk v tom jeepu, přesně a půl minuty v Briti, tyjo. Tady tahle ta část je úplně extrémně těžká a potom ta část v tom útěku, ona by nebyla tak těžká, ale to střílení těch 100 kilometrů je tak strašně dementní, že s tím prostě nic netrefíš. Normální týpek, vole, na jeepu, který má, vole, 50 kalibrový kulomet, by byl, kámo, tak overpower, jak svině, ale tady ne, tady to vypadá, jak když máš, vole, dírku v krabicovém mlíku a snažíš se tím trefit, vole, nějakýho, vole, komára, ty vole, prostě nejde to, ty. Tak jo, hledeme na to, ty vole, tohle bude psycho, už já už to povidím. Tak to jsem nakopal viator. Mám na kolika jedničku, samozřejmě, že nemám. Teďka v začátku to vypadá jako, že jsem husto kruto přísný, jo, ale ono to tak... Kámo, jak jsem ho trefil. A teď chytnu, hele, čum. Sandry.
Ta hudba. No asi. To mám tu točku. No, daj mu! Daj mu! Daj mu! Dělej! Kámo! Co děje? Ale ono to stále nevíde, já už to pevidím. Hodinu nejde, to jsem jenom zkoušel, tyhle. Ale vy můžete spadnout. Ano. Hej, už má pené, tu furt, ty vole. Hej, oni to museli nějak nerfnout, to mi neříkej. Já jsem to dal úplně na poprvý, what? Tak to se mi ještě nikdy nepodařilo. Tak to jo, hej, dobře. Forgive anyone anymore. Otacon. She's gone, Snake. Because of me. I guess blaming yourself makes it easier, huh? If you do that, you can keep the pain at a nice safe distance. What the hell do you know? Meryl's dead. I lost. So, are you gonna stay here and die? Along with her? Snake. People die. But death is not defeat. That's what Hemingway said. I lost Wolf, too. But that wasn't defeat. She and I will be together forever. We didn't lose anything. Together forever. It's true that Wolf is dead. But our love didn't die with her. Life's more than just a game of win or lose. Don't you think? Let's live, Snake. There's a parking garage right next door. We can get to the surface from there. Come on. I released all the security locks. It'll be okay. We can escape. You have my word on it. Otacon, you've changed. I'm through regretting the past. Life isn't all about loss, you know? It started. Those guys. Seems like they only hurry when they're destroying things. Good. Let them destroy it. But they can't destroy the human spirit. Okay. Let's go. Meryl, I hope you're still watching me.
Maybe I can prove myself to you after all. Come on, hustle! Snake, it's cold outside. You'll freeze like that. My sneaking suit. You better hurry. Now you look like yourself again. To je nějaký psycho. Petře, hele, já ti odpovím. On totiž správný konec má být ten, kde přežije Meryl. Jo, tady ten druhý alternativní konec je možný teda takhle jakoby tu jedničku dohrát, tím, že Meryl zemře. Ale ten správný, jo, ten konec, který vlastně, na který navazou další díly, je ten, kde Meryl vlastně přežije. A Otakon, tam se nikdy neukázalo, že by Otakon zemřel, takže Otakon patrně asi normálně tak jako tak přežije. Jo, takže proto potom ve dvojce můžeme vidět Otakona a ve čtyřce, jak ty tady píšeš, můžeme vidět i Meryl a Otakona, takže to asi k tomu, no. Tak jinak, já jsem před chvílí říkal, že ten fight s tím Liquidem byl vždycky ten nejtěžší z celý hry. A já nevím, co se stalo, kámo, že jsem to dal úplně na poprvý, jako to nepobírám. No a tady ta pasáž s tím jeepem je taky dost velký oprus, takže jsem zvědavej, vole. Mně přijde, jak kdyby to nerfli, ty vole, ale přijde mi to jako pitomý. Tady je jiná lékárnička, to budeme, jo, potřebovat. Jo, on tady píše Jirka, že prej tam je dialog, že našel jinou cestu ven. Jo, takže vyloženě to v nějakém dialogu i bylo řečený, že prostě se ten Otakon dostal pryč, no. Jo, už mi ty musíš dělat to mučení. Ne, to už máme za sebou. Nej se, zapnul si cheaty. Ty, kdyby tam byl, jak už to zapnul. Ej, kámo, jak jsem takový fasoval. Do prdele, potřebujeme rychle káru. Ne, fasu, ještě nejsem ani v tom jeepu, hej, ty vole. No tak ten nešto teďka startuje, no tak já tady úplně okorám. Tak dělej, hej, ta byla lékarnička! Byla lékarnička, kámo! Hele, a čum, jo? Ochu, tohle nebude dobrý. Tohle nebude dobrý. Víte, co nesnáším tady u té pasáže? Proč je tak těžká? Za prvý, jak už jsem říkal, máte 50 kalibrový kulomet, vole. Obparvo jak svině, vole, a ty tam... Prostě nic nedáváš, týpka musíš trefit s ním třikrát, přitom normálně 50 kalibry by ho trefil, jak je úplně na hovna, jo. A ještě, když ty se schytáš, tak tam děláš úplně hodinu, ne? Úplně střílíš, víš co? Úplně střílíš, jo. A ty úplně... Teď tě trefí a ty úplně... Oh. Úplně hodinu, vole, to tam prožívá, ty vole, jak svině, kurva. Oh, dobře, no. Nejhorší pasáž, nejhorší pasáž. Ta, čum, jo. He, lékařičku už nemáme. No to je teda i takhle, jako jo, takže. Vybuchni! No a zase nepehla, to je jeden, čtyři. Dobrý. Pej, to je o tréninku, já to na poprvé nikdy nedal, no ty, já taky ne právě. Hej, kolik ty musíš do toho vojáka narvat, ty vole? Drž... Držku, ty vole, tako ne.
Proč to prostě neprojedeš? Čumě, čumě, koukej. A projede to, ne? Proč to neprojel i před tím, když tam byli ty vojáci? Kámo. A je to tady, je to tady. Je to tady. Pět, co to kurva je za kulomet? To střílí ty brčka. Wow. Spíš to, co je za tunel, ty vole. Ne, delší jak D1, ty vole. No, jasný. No, jeď bomby do něj. Proč si jíš, vole, do toho jeho jeepu skurvenýho, vole, proč si jíš o něj? Nebo do gum, nebo... No, se jak se zkytáš, že? Tak to střílí doma je fakt, ty vole, hovínka nějaký, ty vole. Já už mám opět chlup. Ať už to skončí. Já si to dal, no mě nevěří. To tohle je úplně premiéra, kámo. Úplná premiéra. He's dead, that means... Don't think about it, Snake. What happened to the air raid? No stealth bombers in sight. Snake, can you hear me? Takhle, tady nám zavolali znovu kvůli té hrozbě toho jaderního útoku, který byl prý nakonec zrušený, že on ten šéf vlastně té bezpečnosti jednal na vlastní pěst bez vědomí prezidenta, který tady ten útok teda zrušil, takže už prý tam žádný bombardování neproběhne. Jo, a pak se tady Snake ještě to promluví s Naomi, a bude jí vyprávět, nebo sdělí to, že vlastně Grey Fox zemřel a vlastně neřekne jí to, co chtěl Grey Fox, aby jí řekl, nedokázal to. Řekl jí a pouze jenom to, že jí do poslední chvíle miloval a vždycky jí
bude milovat i, vole, v nebi. A že by si přál, jakože Grey Fox, aby po jeho smrti Naomi žila normálním životem prostě a úplně na ní zapomněla. Jo, takže to ona mu tady ještě, to on jí tady jakoby řekl. Neřekl jí to, co Grey Fox chtěl, aby jí prozradil, že on je vrahem jejich rodičů. To bylo hrozně hrát. Cokoliv bez memory karty, to je ono. Kámo, já jsem odklikl tu scénu. Omlouvám se. Genes exist to pass down our hopes and dreams for the future through our children. Living is a link to the future. That's how all life works. Loving each other, teaching each other. That's how we can change the world. I finally realized it. The true meaning of life. Thank you, Snake. Until today, I've lived only for myself. Survival has been the only thing I cared about in my life. That's not just you. That's how everyone is. I only felt truly alive when I was staring death in the face. I don't know. Maybe it's written into my genes. What about now? I want to enjoy life. I really do. How about you, Otacon? Me? I feel like a new man. So what are you gonna do? Continue your research? No, I'm finished with science. I'm interested in human psychology now. Sounds good. The whole reason I got into science in the first place was because I was no good with people. I was scared of them. I was scared of life. I thought that I could never understand them because they're so illogical. But I finally learned how to like people. I'm not afraid anymore. You and I are more alike than I thought. I'm just tired of always being a spectator in life. I'm ready to live. I'm gonna stand on my own two feet. I'm not gonna hide anymore. You giving up your stealth camo? Huh? Oh, yeah. You can have it. So, this is where we say goodbye to our loves as well. Want me to drive? No, thanks. I'd rather do it myself. No problem. Where to, Snake? My real name is David, Otacon. I'm Hal, Dave. Oh, that's right. Hal. David. Hal Dave. That's a good one. Maybe we should take a trip to Jupiter. So where are you going, Dave? I think it's time for me to look for a new path in life. A new path? A new purpose. Will you find it? I'll find it. I know I'll find it. Tak bombardáci, ty vole, krásně jsme to hráli, já jsem se bál, trošku slumím, já jsem se bál, ty vole, že fakt tady ke konci budeme failit, protože
Možná Mike tady v chatu si to ještě pamatuje, ale když jsme to hráli naposled, tady na streamu, ještě přes ten emulátor. Ne, vlastně ne, my jsme hráli tu originální verzi, co byla na PlayStation 3, ke stažení v té digitální formě, podobě. Josefe, pravda. Udělat si to mučení, nebo se vzdal? Hele, já jsem se nevzdal záměrně u toho mučení, brácho. Já jsem normálně, ono jak je to v té Master kolekci, tak je to pro PlayStation 5, ne? No a ty normálně trojúhelníčkem, nebo křížkem, teď nevím, jo, křížkem si prostě dělal to mučení a touchpadem se vzdáš, ne, jenže ten touchpad je tak velký, že jak jsem držel takhle, víš, a držel ten joypad, tak jsem nechtěl nic stiskl ten touchpad a tím se vzdal. Takže jsem se nevzdal záměrně, bylo to prostě jako nehoda, no. Ale to je jedno, máme aspoň stealth, jo, viděli jste sami, že Otakon nám dal stealth kamufláž, takže máme stealth kamufláž. Jinak, když jsme to, abych to dořekl, když jsme to hráli na poslední den na streamu, tak ten konec byl peklo, já si to pamatuju, jo, to bylo těžký peklo, ty vole, já jsem tam úplně, za první toho Liquida jsem nemohl vůbec porazit, jo, to vím, že jsme se tady v chatu, vole, tady, vole, já mám někde záznam ještě z toho fightu, já ho někde najdu a dám ho na Discord, jo, úplně se tady rozčiloval jak svině, a potom s tím autem úplně to samý, kámo. Those two are still alive. The Vector? Yes, sir. Fox Dye should become activated soon. Right on schedule. Yes, sir. I recovered all of Rex's dummy warhead data. No, sir. My cover is intact. Nobody knows who I really am. Yes, the DARPA chief knew my identity, but he's been disposed of. Yes. Thank you. Goodbye, Mr. President. Tak, hele, takže hru jsme dohráli, kámo, za 7 hodin, 19 minut a 25 vteřin. V hodinu díl jsem to hrál, než jsme to hráli na Steamu naposled. Sejmnuli jsme to 7krát, chcípli jsme 4krát a zabili jsme, kámo, 98 nepřátel, to ani nevím, kámo, a použili 28 lékárniček. Jinak hodnocení jsme dostali Leopard a speciální item máme Stealth a obtížnost teda normál. Nicméně, přátelé, ještě než ukončíme tady to video, tak já bych si tady s váma přeložil ještě, já mám tady překlad z toho rozhovoru, co tam teďka měl Ocelot právě s prezidentem. Jo, dám se takhle sem, ať nemám otočenou hlavu do strany. A tady ten rozhovor nám právě nastíní a načne děj nadcházející Metal Gear Solid 2. Jo, takže rozhovor toho Ocelota s prezidentem, jak jste mohli teďka před chvílí slyšet. Ano, pane. Celá jednotka byla odstraněna. Ti dva jsou stále naživu. Přinašeč? Ano. Fox Die by se měl brzy aktivovat. Přesně podle plánu. Ano, pane. Získal jsem všechny testovací data Rexe. Ne, pane. Mé krytí nikdo neodhalil. Nikdo netuší, kdo ve skutečnosti jsem. Ano. Šéf DARPy odhalil moji identitu, ale byl odstraněn. Ano, slabý klon nakonec zvítězil. Pozor. Jo. Přesně tak. Už od úplného konce si Liquid myslel, že to on byl slabý. Ano, pane, naprosto souhlasím. Jste to vyváženého jedince, někoho jako vy, kdo by vládl světu. Ne, pane, nikdo neví, že vy jste třetí Solidus, nikdo neví, že vy jste třetí Solidusy. Ano, děkuji. Naschledanou, pane prezidente. Takže tohle přesně načnulo ten děj té dvojky, protože v té dvojce vlastně bude ten Solidus Snake, což je ten třetí klon, který by měl být právě vyváženější a měl by být věrnější kopií právě Big Bosse.
další věc, kterou jsme se tady dozvěděli z tohohle krátkého rozhovoru, bylo to, že vlastně Solid Snake nebyl ten lepší klon, ale Liquid Snake byl ten lepší klon. To je další zajímavá informace. A další hodně šokující informace je, že on tady říká, že šéf DARPy odhalil jeho identitu, ale byl odstraněn. Takže to nebyla pouhá náhoda, že Ocelot při mučení nechtěně zabil šéfa DARPy, ale on to udělal záměrně, protože odhalil pravou identitu právě Ocelota. A já bych ještě na závěr chtěl zmínit ještě jednou právě název Ocelota. Protože přátelé, Ocelot tady bude s námi napříč všemi díly, úplně všemi, až do úplného závěru celého příběhu Metal Geara. A ten závěr bude opravdu epický a bude to tváří v tvář pouze a jenom Ocelotovi. Budete se ještě divit, kdo nezná ten příběh celého Metal Geara, tak se budete ještě divit, co nám ještě Ocelot předvede. Každopádně tohle bylo všechno, co se týče Metal Gear Solid 1. Já se teda s váma pro tuhle sérii už loučím. Bylo to úžasný tady s váma být až do konce Metal Geara 1. A tímto vás zvu na další pokračování tohoto maratonu Metal Gear Solid. A tím bude Metal Gear Solid 2 Sons of Liberty, který bude hnedka vycházet právě v návaznosti na tuhle sérii. Takže přátelé, já vám ještě jednou děkuju, že jste vydrželi až teď. Pokud se vám to líbilo, budu dát samozřejmě za like, komentář, případně sdílení tohoto videa nebo sdílení série. A těším se na vás u další série Metal Gear Solid. Mějte se krásně a nazdar.